Zdravím lidi, tady Hajas a já vás vítám u nového videa ze hry Rage of Legends. Po delší době tu máme videjko z této hry. A máme tu video proto, protože jsou tu nějaký novinky, je tu uh, Fusion, nevím na jak dlouho ještě je. Uh, jestli ještě vůbec je, ale myslím si, že jo. Do, jo, do 31. července, což už není moc času, ale dejme tomu. A máme tu vlastně update k taktým aréně. O taktým aréně už jsme si říkali v minulém videu, kdy vlastně tam nešlo ještě moc jako se posouvat nahoru, získávat vlastně odměny a tak dále. a tak dále. Avšak v updateu 2.10.0 už přes bazar se lze vybírat odměny. Pojďme se nejdřív podívat na ten Fusion. Je to teda na, tady tu tapeku, je to na barbarku, Contra the Cyclone, je to legendárka, uh, Type Defense a Force. Jsou uh, k ní potřeba všichni tady ti hrdinové, uh, Bushy, Bonekeeper, Necrohunter a Basher, který se dají složit vždycky ze čtyř rare hrdinů. Uh, což si můžeme hned ukázat, když si dáme portál a dáme si Fusion, tak tady ta tipka je, je to teda ještě pět dní to bude, ještě tam bude. A jo, já ji skládat nebudu, mně to přijde jako, jako jo, je to free legendárka, ale mně to přijde jako waste těch ostatních, takže já ji skládat nebudu, ale... Uh, přijde mi docela dobrá, Tady má strašně moc jako debuffů, což je úplně skvělý. Následně jako další novinku, no, když se podíváme, tady máme... U, du, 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 du. Jo, ještě před tou tým arenou si pojďme ukázat novinku, která vyšla vlastně 24. a to je, že můžete získat hordina přes uh, fragmenty což je taky v tom, když si dáte ten portál, dáte si fragment summon, tak vidíte, že já už mám 55 fragmentů a budu potřebovat 100 na něj. Fragmenty získáte jednoduše teďko, nevím jak to bude do budoucna třeba s legendárkama nebo s ostatníma hrdinama, ale momentálně jde získat jednoduše a to tím způsobem, že vlastně když si dáte eventy a dáte si champion training event, tak stačí každý den, když přijdete do hry, když přijdete na raid, tak stačí, když zvýšíte jakýmukoliv hrdinovi level o jeden. Stačí úplně v pohodě tohle. A dávám to ne, nejenom jednu odměnu, ale dávám to hned dvě odměny. A je to tak vypočítaný, že vám to vlastně ve výsledku potom dá těch 100 fragmentů, což znamená, že z tady toho uh, lehkého eventu máte nejenom uh, hrdinu, jako hordina epického, ale máte i 225 energie, 25 gemů, engine chart a epickou knížku, což si myslím, že je úplně skvělý. Takovýhle podobný event byl jenom na Vánoce? A jako jo, za mě určitě být z eventu, protože to je free epic jo. Tak jako kdo by nebaral free epic. A pojďme se teda vrhnout na uh, tu největší novinku a to je ta Tag team arena patch 2.10.0 já se to tady jenom rozkliknu a jde o to, že vlastně ohledně té team areny, to už jsme si říkali právě v minulém videu a přidali vlastně v tom updateu to že vy vlastně za to, že bojujete proti oponentům v aréně kde vlastně máte ty tři týmy po čtyřech hrdinech a bojujete proti uh, ostatním hráčům, tak uh, získáváte nejenom body na to, abyste se posouvali v té aréně vejš, jako je to v klasické aréně, ale už dostáváte právě i zlatý cihličky, které máte potom do bazaru, který můžete vyměnit. A uh, ty zlatý cihly, jasně píšou tady, že jsou speciální, uh, speciální vlastně měnou, nebo jak to nazvat, a přímo jenom pro tu tak team arenu. A tady asi není úplně nic zajímavého. Tady akorát uh, popisují vlastně, že v tom bazaru, uh, do toho bazaru přidali dva uh, úplně nové typy uh, doplňku A tady vlastně popisujou uh, cleansing, tak to je jeden z těch těch. Je 8% šance na to, že odstraní jeden random debuff uh, z toho dotyčného hrdiny, který má na sobě ty šperky. A pak je tady uh, ještě druhá a to je 5% šance na to, že preventné uh, skill, že půjde na cooldown po tom, co ho použije. Uh, ještě vlastně jsem zapomněl úplně, jsou tu další daily, uh, daily login rewardy na dalších vlastně 240 40 dnů, uh, nebo 180, teď úplně nevím. A je tam, to vlastně se můžeme podívat hnedka, já už jsem si to sice dneska vybral, a je to vlastně, jo, od 210. do 270. A Odměny mi v těchto daily, ro, uh, daily login revardech nepřijdou až tak jako působivý, jako to bylo uh, v těch předešlých. Ale zase na druhou stranu uh, dostáváme teďkon Free Void legendárku. Což je úplně what? Že prostě Plarium se rozhodlo nám dát uh, Free Void legendárku? To se ještě snad nestalo. Uh, myslím si, že ta tejpka je docela dost dobrá. A i vypadá dobře jako ten vzhled, jako to se jim fakt povedlo. A jo, akorát co se týče těch odměn, jak jsem říkal, nic extra. Ale vy to tou hrdinkou, takže za mě spokojenost ve výsledku. Uh, pojďme si teda ještě ukázat tu arénu přímo, ať to, ať to vidíte, jak to teď je. Já jsem momentálně, já jsem to moc ani nehrál ještě, uh, momentálně mám ranking 1337, a pokud je v červených číslech, tak klesáte o týr, Pokud je ve žlutých číslech, tak je to vlastně takový jako neutrální. A pokud je máte v zelených číslech, tak uh, teď nevím, jestli je to po tom, co skončí vlastně ten ranking period, uh, myslím, že jo, tak vlastně rank upnete do dalšího týru, což by byl v mém případě Bronze 2. Jak tady vidíte, máme uh, ukázaný i uh, level klasický, Nick. Pod tím, kolik má ten daný člověk vlastně těch ranking pointů a kolik vlastně získáte vy za poražení jednoho toho týmu, kolik získáte bodů a kolik získáte těch zlatých cihel. Vlastně když, poraz, když jsem porazil celý tenhle tým, toho nepřítele, tak jsem dostal ve výsledku 18 vlastně bodů a 15 těch zlatých cihel. A mě Ono se to potom vlastně i odečítá, jak tady můžete vidět. Tady za to jsem dostal minus 13 a nedostal jsem žádný zlatý ty, žádný zlatý cihly, ale tady jsem ty další dva zápasy vyhrál, což znamená plus 1 do plusu, což znamená vlastně plus 1 a 10 zlatých cihel. Pokud je prohráte, nedostanete žádnou, ale můžete vlastně i vyhrát minimální výhra, nebo můžete mít úplnou nulu, když prohráte všechny tři zápasy, tak to je jasný. Ale pokud vyhrajete aspoň jeden z těch tří, tak uh, nebudete mít body, ty se vám nejspíš odečtou, ale budete mít těch pět uh, zlatých cihel, na kterých se myslím, že teď záleží docela dost. Když si vlastně ukážeme, minulé jsme si ukazovali klasicky Battle love, Defense, Theory, OK, OK, OK. To je všechno v pohodě. Tady vlastně do těch týrů přidali uh, Kolik získáváte uh, těch zlatých cihel. Když vlastně jste bronc 1, tak za výhru dostanete 5 zlatých cihel za poražení vlastně toho jednoho týmu. A vlastně se to stupňuje na 7, 10, 14, 22, 25, 28, 32, 35, 37, 40 a až 45. Ale tady uh, si myslím, že ještě ani nikdo není v tom go 4, to ani ještě asi není možný. Uh, pojďme se podívat do toho bazaru, což je ta nejzajímavější věc. Uh, jak vidíte, mám teď momentálně 235 zlatých cihel a musím bojovat pro to, abych jich měl víc. To je jasný. Pokud že jste bronz, můžete vybírat pouze z těchto odměn. Pokud že jste silver, můžete vybírat z těchto dalších čtyř a z těch předchozích. A pokud že jste gold, tak můžete vybírat i z těchto čtyř těch a těch předchozích. Jak můžete vidět, těch uh, zlatých cihel je poměrně dost potřeba, ale máme tu jak ty šperky, což mi úplně nepřijde jako nějak efektivní, ale co tady máme, jsou knížky, které se nedají sehnat nějaký, jinak, než si je koupíte nebo vyhrajete v turnajích momentálně a jsou tady uh, Sacred Chardy a Void Chardy, což je úplně bomba, to je úplně neskutečný. Takže uh, pro všechny hráče je to vlastně taková motivace hnát se ku předu, prostě v té tý, tým aréně, vymýšlet ty kombinace, vymýšlet nejlepší týmy pro tu arénu, uh, pro protože ty odměny, kdo by je nechtěl, že jo? Kdo by je nechtěl? Uh, pokud uh, vlastně se dostanete do toho silveru, tak uh, zase ty zlatý cihličky budete sbírat daleko rychleji, jak jsme si ukazovali v těch týrech. Jo. A tady v, tý, v tom silveru 1 už máte 22, tady máte na začátku 5. To je na jednom, vlastně jednom týmu o 17 cihel víc. To je úplně, to je úplně skvělý. A pojďme si dát nějaký ten battle, já to tady refreshnu ideálně nějaký slabý soupeře. Tady to, to je, to je úplně free jo. Je prostě má tam po jednom hrdinovi, ok, dáme auto, bum bum bum. Teda doufejme, bum bum bum, nice. Uh, ty další dva bych měl porazit úplně v pohodě. Dáme opět auto. Tak, ten je mrtvej, paráda. A ještě na posledním. tak a získali jsme krásných 15 zlatých cihel a plus 21 bodů, což je úplně skvělý, úžasný uh, vlastně tady to nepotkáte to konc často, protože to, to je jeden z mála, co tam prostě hodil takhle na random jako tři hrdiny a vykašlal se na to ale na tom začátku vlastně v tom bronzu jsou tady i slabší týmy, jako je třeba tenhle, tenhle jo, že tady jsou prostě slabší týmy, že ty zlatý cihly postupně budete farmit a je potom čistě jenom na vás, na co budete šetřit. Jestli budete šetřit do té doby, než se třeba dostanete do silveru a koupíte si třeba Vojčard, nebo budete až tak moc šetřit a budete mít silný, dobrý týmy, že se dostanete do Goldu a budete si kupovat třeba legendární klíčky nebo Secret Richardy. To už je potom čistě na vás. To by bylo teda asi úplně všechno, co se týče tý tak tým arény. Spousta z vás se dívá bez odběru. Budu určitě rád, když si zakliknete to, tlo, to tlačítko, to červené tlačítko subscribe. Budu rád určitě i když si zakliknete vedle toho ten zvoneček, aby vám neuniklo další video. Ať už je to z raidu, ať už je to nějaký sestřik ze streamu, třeba z uh, Louka. plánu uh, plánuju vlastně teď hrát uh, hry, které budou vycházet, což jako na což se docela těším, jako je třeba uh, ta Mafia 2, jako je uh, Assassin's Creed Valhalla a podobně. Pokud že by vás i tyhle hry zajímaly a nechtěli byste to koukat vlastně takhle ze záznamu, tak uh, vás určitě rád uvidím na mém Twitch kanále, na streamu uh, twitch.tv lomenohladac97, který máte vždycky uh, dole pod videem a to by bylo pro dnešek asi ode mě úplně všechno. Já vám děkuji za zhlídnutí a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Budu určitě rád za každou podporu, vždy to znáte. Takže se mějte lidi a zatím čus.